s osudovou láskou. Vyjdem. Přijete si něco? Tak by tady měla někde kmitat Polina řečená Škarapesová. Už jsem tady. Ahoj, Fanny. Se musí rozloučit. Zajímavý, bezesporu. Ale toho já si neberu. Aby si mohla vzít jiného. Nazdar, Oli. Co pořád děláš? Jak vidíš, trochu se vdává. Žena za pultem. V neděli v 10.25 na Joy Family.